Ahoj kamarádi rybáři. Dneska je velikonoční pondělí a protože se teď odpoledne udělalo strašně krásně, tak jsme se rozhodli ještě vyrazit jednou na ryby sem na tuhle tu krásnou svazovou pískovnu. No a uvidíme, jestli dneska něco chytneme nebo ne. Byli jsme tu letos už celkem třikrát. Poprvé jsem tady chytil třicejny a kapra. Po druhý se nám povedl sedmiklovej kapřík. No a převčírem jsme tady byli a nechytli jsme nic. Takže do čtvrtice všeho dobrého.
pěkný 40. cajn. Tak běž. Tak jo, kamarádi, takže velikonoční pondělí nám přineslo za nějaký slabý 3 hodinky chytání jednu rybu. Buďme za ní aspoň rádi a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.